Čus. Tohle bude ukázka na jak se udělat skin. Takže zapneme si internet. A jdeme, pojďte do toho, pojďte do toho, pojďte do toho. Namenovat skin. No, skin. Třeba Minecraft. A skin editor je to. Klikněte na to první. A pojďte do toho, pojďte do toho. Tady si vyberete skin prostě. Tady třeba jsem měl tohle. Ale šlo mi to. Prostě si nějaký skin vyberete. Třeba. Já nevím, napíšete. Ukulele, nebo ne. Napíšete Joker, nebo nějaký prostě jméno. A tady se vám zobrazí tolik skinů. Když si vyberete třeba, tady dáme ještě more. Tenhle Joker. Nebo co to je? Jo, dáte si save. Jo, ještě musíte se přihlásit. Tady dáte si join in. Já to tam nemám, protože už jsem jako přihlášený. Tak to dáte si join in. Pokud nemáte na Google e-mail, tak jste v čudu. No prostě tak tuhletou možností začneme, že dáte save. Jo, tohle. Tady něco napíšete, třeba tohle. CZXL. Give me a name. Na Joker, to je jasný. Joker, tak Joker 20. Joker, počkat, ještě jednou. Joker 20. Description, XD, tak, save. Tady si vyberete Gallery Post, na to kliknete. Načte si vám to. Tady máte Joker 20, nová skin gallery, bla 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 bla. Jo, tady dáte download the skin. Tak, uložíte si to. A jakmile máte skin, tenhle, tak si to dáte takhle. Vezmete si to. Jo, takhle uděláte, dáte Joker. Já si to dám do svých skinů. Joker 20, no, tak. Takže teď to mám kompírovaný, tohle si dám na lištu. Minecraft skiny, tak, tady Joker, tady to mám, jenom v jiném formátu. Tak, to vezmu, tady dám start, napíšu, jo, ještě potřebujete Windows 7, Windows XP to taky má, tak napíšete procento a data procento a to je roaming Minecraft bin Minecraft, na to kliknete pravým, pokud to nejde, tak kliknete sem a kliknete pravým, otevřít v programu a tady WinRAR Archiver. Tady. Na to kliknete, tady vám najde tohle, dáte mob, tady mob, tak tady mám svůj char, novej, který jsem si vytvořil, takovej divný Joker, no, tak dám. Pokud ho nemáte uložený, tak nedoporučuji vymazat soubory, protože pak už ho nenajdete, vymazat soubory, tak, teď se vám vymaže ten char, teď ho tam nemáte vůbec. Když si zapnete Minecraft, tak budete mít bílý a tady, no, když to budete mít bílý, tak máte bílý potom, no, budete si muset najít nový skin a znovu to dělat a je to na nic. Tak, Joker 20, to tam dám, přetáhnu, dám OK. Tady Joker 20, PNG, to přejmenuju, budu tam mít char.png, takže char.png, jako máte všude png, tak úplně to stejný a jenom tam napíšete char. Jo, takže char. Mám to tady a ještě to takhle zvětším.
Tady, počkej, jo, pak zmenším, no, teď, když už to všechno mám, tak to můžu zavřít, tak, teď internet si nechám, jo, tohle už nepotřebuju, zapnu si Minecraft, jo, funguje to jenom na verzi 1.5 a 1.4. Nebo 1.5 myslím, že ne, ale 1.4 určitě musíte mít. Ještě vám tu stránku Novaskin pošlu tady jedno, prostě vám dole pod videem tam budete mít tu stránku prostě. Tak, dáte si cokoliv, nějaký jméno, třeba to Joker 20 a bude to fungovat jenom na single. Tady vám to najde, koukněte se na možnosti, já to mám hard, já jsem si to chtěl dát do angličtiny. Tak, Northwood, je můj budoucí server, teda myslím. A kde jsem? Jo, dominanta serveru, to bude tohle, trošku vysoký. 255 bloků, to stavěl můj kámoš, který je na výšky Magor. Mám tu trošku binec, docela rád bych to uklidil. Pak tu bude dálnice a docela složně se mi to seká. Jo, teď jsem vám chtěl ukázat vlastně ten skin. Jo, takže teď tady mám skopírovaný skin. A teď bude druhá možnost ještě. Jo, a já vám pošlu přes můj skin, abyste si ho mohli udělat, anebo skin healovce. Jo, takže tenhle skin. Takhle vypadáte. Prostě. Jo? Když si to uděláte. Tak. Takže tohle je první možnost. Pak tohle zavřu. Internet si vezmu. Takhle. Dám si Novaskin. Ne, vlastně už teď nic. Teď to pozavřu. Tady si to nechám. Když sem napíšete Nord, by vám to mělo ukázat můj skin, který vám nefunguje, když napíšete jenom tak Nord. Musíte mít zase tady ten e-mail, ale můj skin, doufám, že se vám líbí. Docela kravinka. Jsem mi jenom tak napadlo. Takový divně pomalovaný. No, nevím. Dáte si save prostě, jo, to už znáte, no. Tak. Takže teďkon byla první možnost, tohle pozavírám, kde si dám nový panel. Domeček. Tak, napíšu Novaskin, nebo prostě třeba Skindex, když už. Skindex. Tady. Skindex. Tady si vyberete nějaký, jakýkoliv skin, který se vám bude líbit. Třeba z jedné strany noč a z druhé strany Herobrine. Tady noč a Herobrine dohromady. Tak. Tady byste měli mít něco. Ne, tady ne. Jsme na špatné stránce. Takže ještě jednou blbě. Skindexu fakt ne. To bylo čistý Novaskin, myslím. Můj nejoblíbenější skin. Novaskin Minecraft. Tady Novaskin. Čistý. Jo, tady máte Novaskin. Tady máte jako skin, tady jak to vidíte, player editor, skin. No, když už jsme u toho, tak tady, když jsme nahoře, tak byste měli, ne, počkat. Zase blbě. A tyjo, kde to je? Počkat, tady, jak to bylo.
No to je jedno, prostě druhá možnost ne. Asi tady. Jo, ten Nova Skin Gallery. Hurá. Třeba Golden Knight skin. Ten se mi docela líbí. Ten byste si... Ne, to je zase tam ten. Ale... To je docela pěkný skin. Tohle... Divný. Tohle dobrý. To je pěkný tohle. To je povedený. Tohle taky. Jo, dobrý. Ty jo, to jsou pěkný skiny. Kromě toho modrýho. To zvládne každý. No, pěkný. Hustý. Paleta. Ta jedno, to nevím. Tak. Wallpaper to ne. Wallpaper. Cože? Tady je Golden Knight. Ježíš. No to je jedno. No, tak nic už. Co je tohle? Jo. Tohle. Ne na nic. Jo, ježiš. Jo, takže tohle co... Už se nedívejte prostě. Jo, jinak nic už neumím. Takže tohle bylo jenom na single player. Už nic. Tak já budu končit.